Filip Arnošt, 31.10.1930. Filip Jan, otec a matka Ludmila Dobišová. Bylo nás pět. Nejstarší byl Jenda, pak já, Marie a potom dvojčata Václav a Ludmila. Praděda zemřel v roce 12. Děda byl vyreklamovaný z vojny, jako nešel na vojnu pro hospodářství nebo něco. Ve 14. musel narukovat a na podzim ve 14. padl. Nezvěstné někde u Haliče. Když začala válka, stařenka musela dát koně. Vůz, tak dala vůz a dva koně, protože otcovi bylo 15 let. Byl nejstarší. A když mu bylo 18, tak narukoval na vojnu. Tak jak teď je nemoc covid nebo něco, tak tehdy byla tuberkulóza. A hodně na to umírali mladí děvčata. A tak sestra otcova ve 23 letech taky zemřela na tu tuberkulózu. Otec zemřel v roce 36 na tu tuberkulózu. A matka zemřela v roce 41 na tuberkulózu. Tehdy umírali ty mladí děvčata. Tak jak je teď obecní dům vedle Vorovny, tam byl kovář skládaný. A to byly dvě sestry, které umřely poslední po Zořicích. 15. března, prostě ráno jsme se probudili, pršelo a že jsme okupovaní Němcama. Ve třetí třídě nás učil, zapomněl jsem to jméno, cizí mladý učitel a jeden den nepřišel do školy a ztratil se, říkalo se gestapo. Tady byl za války byl nálet na Sokolovnu. Plná Sokolovna byla vojska a auta. Jedna bomba, která padla mimo Sokolovnu, padla v úvozu na Mrázovo. Ten domek byl úplně zničený. Nic se tam nestalo, zřejmě nebyli doma. Jeden ten žhavý letec odbočil, to byl nálet od Holubic. On změnil směra, řekl si, co bych si nebouchl do kostela. Ta bomba vybuchla v Trámoví a druhá bomba prorazila střechu, klembu, spadla před oltář Krista Krále a zůstala ležet na schopinku. A kaplanu Čapla vynesl ven. Druhá bomba, od té Sokolovně, co dostal kostel, padla ke skládaném, Tomáš skládané do průjezdu, nevybuchla. Taky ho odvezl Pátr Samec. A třetí bomba padla v Šebrově k Mazlům na dvůr a tam zabila pana Mazla a služku, kteří byli na dvoře. Tak večer jsme byli ve sklepě, spali a ráno nějak v 11:30 se tady objevili první Rusy. Nebyly s nima problémy, až jako na to dávaj hodinky. Prostě to, jak někdo měl, tak byl bez nich. Komunisti jak nastoupili, prostě změnili úplně svět, Pozorice. Protože Pozorice byly malohornický, družební, jeden druhý potřeboval, jeden druhý to. A oni zavedli nenávist. Prostě láska, kterou hlásal Kristus,
pro ně nic neznamenala, ale 3 dny nenávist. A to rozeštvalo lidi a bylo to zlé. Ráno jsem se zbudil, že je hukot, a když jsem přišel do práce na cementárnu, tak nikdo nedělal. Tady takového nic moc nebylo, ale kromě toho Hosenáka zastřelili za rok milicionáři v Brně Valiarcha. Valiarch byl z Koválovic, mladý chlap. On se tam nachometl někde na náměstí Svobody a milicionáři ho zastřelili. Mně to problémy nedělalo, protože jsem chodil do kostela, věřil jsem svýmu, neměnil jsem se. Ale v zaměstnání nebo kdekoliv jsem pocítil, seš ve svazu, neseš ve svazu, nedostaneš se k práci, když nepůjdeš do svazu. Vztahy v Pozoricích nikdy nebudou takové, jak byly před válkou, když ta dědina byla semknutá. Náměstí je vyšperkovaný, kostel je spravený, tak co ještě bychom chtěli? Buchtova Filoména, Sivice 123. 19. srpna 1930 v Sivicích. No je, no my jsme bývali tady na vrch ulici, jak se říká. No a to bylo krásný, to víte, u maminky je vždycky krásný dětství, u rodičů. No a to bylo takový, tam spíš bylo těch dětí a to bylo kamarádů. Krásný moc. Tatínek dělal, on byl textilák, tak dělal v Brně v textilce. A maminka byla doma. No a měli jsme pola. Protože maminka říká, mě vykládávali, víš, když my jsme se vdávali, tak to bylo první, ti manželi, aby měli kousek pola. Za první světové války maminka nám vykládali, byla veliká bída. Tak to se tak všeckýho vážilo a chleba. Maminka nesměli vidět někde ani kůrku chleba. Oni nám vykládali, my jsme mývali takovou bídu o chleba, ověs dali na plech, zalilo se to mlíkem a upekli to a to jsme jedli. Oni si strašně vážili chleba. Rukoval, když mu bylo 18 let a byl na Piavě v Itálii a potom to už bylo konec války, ale byl ještě na Slovensku, protože tam byly nějaké nepokoje s Maďarama. A to nám vykládá, a tam byl raněný. To si vzpomínám jenom na to, jak jsme chodili s maminkou do pola a pomáhali jí, nosili jsme vodu, protože jsme neměli vodu. A jak jsme chodívali na klásky vežňa a na trávu. Na trávu do strmiska pro králíky. To, jak se bojovalo o kousek té trávy, a to bylo všecko vysečené, ty příkopy a všecko strgačem. Na nový pola strgačem, za státní strgačem. To bylo vozítko
na dědině. To byl v každém domě tragač. Pan prezident Masaryk, no, je, to nám učitelka z toho měl každé tak rád. To jsme měli veliký obrázek jeho ve třídě a to nám paní učitelka vykládala o něm. To potom už tak nebývalo, ale jak ve škole nám učili milovat vlast. No, to už potom nikdy jsem nezažila, ale na té obecné v Civicích to bylo teda, no. Jo, tak ve škole, to jsme už se chodila do Měšťanky. No, tak to se o tom furt vykládalo. To byl takový strach. To už v nás byl strach tenkrát. To už jsme viděli v ohně tam nad Blažovicama, Praca tam, to už jsme viděli v ohně. Brno, to bylo osvětlené raketama. To bylo jak Vedně. To byly, no ale ty světla, to byla samá raketa, to jsme se dívali, za Švehlovem jsme stáli u zdi a to Brno, to bylo jak v jedném vohňu. A v Sivicích ty nálety, když byly, tak to jsme utíkali do sklepů, no a to bylo u Mazlů, no ten pan Mazel a ještě ta Věra ti to odnesli. No pamatuju si Ruse, to jo, pod Starýma horama, tak do té, jak jsou ty vinohrady, tak tam byla zakopaná katuša. No a to ta střílela směrem na Hostěnice. No, tam se to zdrželo. To si pamatuju, jak říkali, jak se Němci dostali do lesu, tak tam se to zdrželo. Tam padlo hodně těch Rusů taky. To si pamatuju, že byl průvod po dědině. To mám, protože jsem taky v něm šla. To mladí šli. Představte si vpředu takový ti kluci, takový ti 18-letí. A včil, na každém domě byl prapor. A to byla muzika, po celé dědině jsme šli a to bylo takový jásavý. To bylo jásavý, protože byl konec války. To byly čarovné slova, je konec války. To byly tři krásné roky. Tak jak teď, hody, selský svatby, selská svatba tady byla. Potom dožinky. To ještě nebyl ani svaz české mládeže, jak byl, tak to ještě nebylo. A to byli, pozořit ti mladí, to byl průvod to z těch německých praporů. Tak to se odpáral ten hákový kříž a z toho byly sukinky červený, byly halenky. Je Minesa. A to byl průvod a když byly ty dožinky, ty děvčata v těch sukinkách, z těch pozoříc, oni všechny měli hrabě přes rameno a to bylo u rybníka. To byly slavnosti. To bylo krásné. A těch besed, česká beseda, moravská beseda, Štverělky, to jsme se všechno nacvičovali, jsme se nachodili v krojách, Minesa. No, to jsme nacvičovali ty besedy a to bývalo buď to v Sivicích nebo na Vorlomě v Pozoricích. To byly krásné roky. Co bych popřála do dalších let? Pro všech zdraví a aby se tady tak, aby zas jsme tak žili tak pohromadě jako teď. No,
to je přání skoro všech lidí, že no, aby jsme tady tak žili pospolu.